celou zemi prohledám. Půjdu dál a dál, chci Pokémonům rozumět a jejich sílu znát. Pokémon! Tak přesně tuhle znělku umělo na paměť každé dítě, které se na počátku milénia potkalo s legendárními Pokémony. Pro někoho to byla jen pohádka pro děti, pro jiné to ale byla láska na celý život. Ten okamžik, kdy jsme ráno dobrovolně vstávali jenom proto, abychom mohli zapnout televizi a v ní vidět Ashe a jeho přátele, patřil k těm nejlepším momentům, na které s radostí vzpomínáme. Nejedna slza ukápla, když Butterfree opustil Ashe a raketácké duo samozřejmě patřilo k denní rutině. K tomu všemu patřilo i sbírání kartiček a jejich vyměňování. Ostatně věřím, že to je něco, co každý z nás má doma dodnes. Pro většinu z nás to bylo jedno z prvních setkání s čistokrevným anime. Ptáte se, proč čistokrevným? Protože je dost známým faktem, že Včelka Mája je taky anime. A ano, je to správné označení. Dokonce můžeme říci, že se jedná o fantasy Kodomu. Jenže stále je to koprodukční dílo, na kterém pracovali tvůrci z celého světa. Už v 80. letech si děti mohly na televizorech svých rodičů užívat první známky toho, že japonská tvorba, byť s lehkou příměsí ostatních zemí, dokáže být doopravdy výborná. Následně se v roce 1990 začaly objevovat různé japonské práce a kolovaly po univerzitách. V roce 1991 se objevil na kanále OK3 Uchu Sen Sagittariusu, neboli Dobrodruzi z vesmíru. Na VHSkách se o 3 roky později objevil Akira a 1995 si svůj kus slavy ukradlo anime Candy Candy, tehdy odvysíláno na soukromé televizi TV Premiéra. Tím teda rozhodně nemyslíme toho premiéra z Barandova, ale spíše něco, z čeho se později vyvinula TV Prima. Až rok 1999 je přesně tím letopočtem, kdy se na televizní stanici Nova úplně poprvé objevil fenomén Pokémoni. Tohle byl ten krok, jenž u nás v Česku a potažmo i na Slovensku odstartoval Pokémoní mánii, která trvá dodnes. Co je na této situaci nejzvláštnější, tak zrovna animovaná forma těchto kapesních monster se ve světě objevila až jako poslední, ale u nás se jedná o první setkání s tímto tématem. A jelikož 27. února probíhá Den Pokémonů, tak si pojďte společně s námi zavzpomínat na to, odkud se vlastně vzali, co jsou zač a co s nimi bude. Ještě předtím ale doporučujeme kliknout na tlačítko like a pokud nechcete přijít o další úžasná videa, tak doporučujeme kliknout i na odběr. Tyhle fiktivní potvůrky se vůbec poprvé objevily v podobě videohry Pocket Monsters Red and Green na Game Boy v roce 1996. Odtud také pochází jejich ikonický název, který je vlastně zkratkou této videohry. Jejím tvůrcem je Satoshi Tajiro, který jako malý kluk velmi rád sbíral brouky. O svou radost z koníčku se chtěl podělit i s ostatními lidmi, přičemž díky propojení Gameboyu skrze kabel měl možnost svou myšlenku převést do reality. Tu během let zdokonalil a po dokončení svých studií svůj návrh představil Nintendo. Těm se nápad velmi zamlouval a přispěli Satoshimu na rozjetí firmy, kterou dnes můžeme znát jako Game Freak. Samotná franšíza je dnes natolik populární a oblíbená, že stále vychází nové a nové hry. Mezi ty nejvíce pamětihodné patří například Pokémon Platinum nebo Pokémon Emerald, což je vlastně vylepšená verze Ruby and Sapphire, ale i taky lidi mají rádi. No a pokud máte Nintendo Switch a scháníte nějakou herní novinku, tak vám určitě můžeme doporučit Pokémon Legends Arceus, který série obohacuje o spoustu nových prvků a otevřenější herní svět. Opomenout nesmíme ani karetní hru, která vznikla pod taktovkou Creatures Inc. Každá karta nejčastěji popisuje jednoho Pokémona. Najdeme zde jeho typ, zdraví, hodnotu, útočnou sílu, speciální schopnosti a mnoho dalšího. Rozhodně není divu, že se v této hře pořádají dodnes obrovské turnaje. No a samotné kartičky jsou také docela cenné. Však si vezměte, že jedna se vydražila za několik milionů dolarů, což už je pořádná sumička, tak
tak se zkuste podívat do šuplíku, jestli ve své sbírce náhodou nemáte taky nějakou raritku. Je tedy jasné, že úspěch byl dostatečný a světlo světa tak mohlo spatřit ono pověstné anime. To dostalo na starosti v roce 1997 studio Orient Light and Magic, dnes už jen OLM, a produkce mohla začít. Z původní hry se producenti inspirovali postavou Reda a vznikl nestárnoucí hoch Ash Ketchum. Někdo z nás mu s oblibou říkal i Ash Ketchup, ale to je jedno. Nejdůležitější bylo ovšem vybrat toho správného parťáka. Vybrat takového Pokémona, kterého když uvidíte, tak si prostě řeknete, ano, to jsou Pokémoni, a tak si vybrala Clefairy. Co? Vy jste snad čekali nějakého jiného Pokémona? Vždyť tohle je číslo 1 v Pokédexu, jeden z prvních startovacích Pokémonů ve hře a ano, není až tolik výrazná. Clefairy sice fungovala ve hře a i Korokorobanze, která je adaptací hry, ale po stránce anime si tím samým úspěchem nikdo nebyl moc jistý. Proto frajeři ze studia OLM vzali Pokédex a jeli se ho prohlížet, až objevili onu zvláštní žlutou elektrickou myš. A přesně takhle přišel na scénu Pikachu. Ten je krásně výrazně žlutý, je k umačkání roztomilý a využívá blesky. A co byste si mohli přát víc, než vlastnit roztomilou elektrickou myš? Že ať už tak, či onak, musí se nechat, že Pikachu se doopravdy stal ikonou značky a hned po Mariovi se jedná o jednu z nejikoničtějších postav, které napříč herním světem najdete. Od roku 1997 uběhlo poměrně dost času, ale úspěch série se ve světě nezmenšoval a vlastně ani nadále nezmenšuje. U nás sice Pokémoni zažili menší pokles sledovanosti, a to předně kvůli neustálému vysílání prvních 4 sérií dokola, až to prostě diváky omrzelo. Jenže po celou dobu vysílání tu existoval zajímavý efekt v podobě Pokémon paniky, kterou zažil nejeden rodič. Jelikož se jednalo o anime, a tedy něco naprosto odlišného, než byl Krteček nebo Ferda Mravenec, kolovala mezi dospělými lidmi panika. Těm totiž seriál připadal až moc brutální pro tak křehká stvoření, jako jsou děti. Šířila se panika v podobě obav, že se děti budou inspirovat násilnými činy, které vidí u Pokémonů. Kopání do rozkroků nebo rozpouštění postav laserovým pohledem je přece něco, co může vyvolat negativní a brutální pohled na svět. Ne? No, ne. A naštěstí tyhle obavy celkem rychle vymizely. Každopádně, když světla naděje, že bychom se mohli dočkat další série, navíc i s českým dabingem, tak zájem nebyl dost velký. Této situace využili TV Prima a TV Barrandov a mezi diváky přinesli dubovanou verzi sérií Diamant a Perla. Do toho se Pokémoni objevili i na českém Jetixu a od té doby se dařilo Pokémony udržovat v českém znění u nás až do posud. Nyní lze seriál dokoukávat i na Netflixu, i když je nutno dodat, že první série si bohužel nepustíte s českým dabingem, ale pouze v angličtině nebo japonštině s titulky. Ačkoliv Pokémoni vychází dodnes, je tady naprosto jednoduchá premisa příběhu. Ash Ketchum se chce stát nejlepším trenérem všech Pokémonů. A to je, světe div se, doopravdy všechno. Aby toho ale až dosáhl, musí nejdříve porazit všechny trenéry na různých stadionech, posbírat téměř celý Pokédex, objevit tůnu nových lidí a vyhrát ještě mnoho zápasů. A také se nenechat obrat o svého kamaráda Pikachua, po kterém neustále pasou raketáci Jesse, James a Meow. Co je naprosto neuvěřitelné, je, že si s takhle primitivní premisou dokázal jeden jediný seriál pohrávat po několik desítek let. A lidi baví seriál úplně stejně jako tehdy před lety. Jak už to tak u kvalitních anime titulů bývá zvykem, je zde i mnoho filmů, které si někteří z nás mohou pamatovat i z VHSek. No a možná někteří z vás za éry videopůjčoven byli známí právě tím, že si tyhle filmy půjčovali. Například Pokémon Mewtwo vs. Mew, který se dostal i do televizního vysílání. A ani jste nemuseli být správní fandové, aby ve vás tenhle kousek probudil opravdové city. Tenhle film byl pro mnoho dětí opravdu fantastický a rozhodně
Jasně, ani jedno dětské oko nezůstalo suché. A vaši rodiče určitě plakali s vámi, jelikož tohle byl přesně ten typ filmu, který takovou věc dokáže jako nic. Zavzpomínat můžeme i na takové kousky, jako je Pokémon Forever, Celebi, Voice of the Forest, Lucario and the Mystery of Mew, nebo nejnovější film Secrets of the Jungle, který je stále k dispozici na Netflixu. A celkem pravděpodobně se hodí zmínit i kousek z roku 2019 Mewtwo Strikes Back Evolution. Jedná se totiž o předělávku úplně prvního filmu a možná bychom byli raději, kdyby většina lidí nevěděla, že něco takového existuje. Zkrátka patříme k té skupině lidí, která tvrdí, že CGI a 3D animace do anime prostě nepatří a klasickou ručně kreslenou animaci vám nic nenahradí. Celkově mají Pokémoni na svém kontě neuvěřitelných 122 her, které se dají rozdělit do 9 generací. Seriál má 25 sérií, které dají dohromady 1229 dílů. Filmů ve stylu anime je 23 a navrch toho všeho mají Pokémoni i jeden live action film Detektiv Pikachu, který si od diváků odnesl poměrně pozitivní hodnocení. Ze strany fanoušků pak najdeme opravdu hodně dalšího obsahu, od povídek přes různé písničky až po samostatné hrané verze, které by z fleku mohly být dalšími filmy. Za zmínku stojí například Pokémon Dark Edition od No One, Ash is Homecoming, a live action Pokémon fan film nebo Pokémon A Great Journey. No a pokud hledáte spíš parodii než nějaký vážnější film, tak vám určitě můžeme doporučit videosérii od kanálu Smosh. Jak vidíte, fanouškovských projektů je opravdu hodně a kdybychom je museli vyjmenovat, bylo by to opravdu nadlouho. A to ani nepočítáme nejrůznější licencované a sběratelské předměty, ať už to jsou kartičky, plyšáci, čepice, trička, batohy a mnoho dalšího. Nyní ale nastává velmi těžká situace. Kdo Pokémonům věnoval téměř čtvrt století svého života, tak ví, že koncem minulého roku se stalo něco, co navždy změní děj v celém anime. Ash ve svých zhruba 11 letech konečně dosáhl svého cíle. Trvalo mu to jen 25 let, ale tento nestárnoucí chlapec se doopravdy stal tím nejlepším, nejskvělejším a nejúžasnějším trenérem Pokémonů na světě. Sice tedy nezískal všechny Pokémony, jak docela často proklamoval, ale je mistrem. A co o to, že občas logika pokulhává? Přece byste chudinky vodní Pokémony, kteří jsou plní vody, nepoužili na vyprahlé poušti, že ne? A nebo přemýšleli jste někdy, jak Diglett vypadá pod zemí? Některé fanouškovské teorie jsou doopravdy znepokojivé. Co nás ale čeká v budoucnu? Bude tahle série ukončena a ponechána tak, jak si ji pamatujeme? Absolutně v žádném případě. Pro studio by bylo obrovskou škodou, kdyby značku nechali v klidu dožít. Takže ačkoliv je Ashova cesta konečně u konce, je docela smutné dospět ke svému cíli někde v 11 letech a pak už vlastně nemít co dělat. Můžeme se těšit na nová dobrodružství. V něm už nebudou hlavní roli hrát staré známé postavy. Nýbrž se pozornost přesune Kliko a Roy. Tyto neznámé hrdiny budou na jejich dobrodružství provázet noví Pokémoni z Sprigatito, Fuecoco a Quaxly, kteří pocházejí z Pokémon Scarlet a Pokémon Violet. Rozhodně se můžeme těšit na nové příběhy, ale je potřeba doufat, že se nedostaneme do nehezkého stereotypu. Přece jenom je nutné připomenout, že na počátku bylo jen 150 originálních Pokémonů, ale jak se svět zvětšoval, Pokémonů přibývalo. Až z toho dneska máme 1008 různých jedinců. Je zde poměrně dost vidět, že se jejich motivy a předlohy až nehezky opakují, případně vznikají divné a morbidní verze těchto potvor. A je to poměrně dost velká škoda, jelikož kreativitě se rozhodně meze nekladou. Přece jen, kdo měl možnost hrát nejnovější hry, tak ví, že v tomto světě není nic divného, jelikož tu je i Pokémon na kolech, který umí létat a vypadá jako motorka. Navíc, najdete ve světě kreativnější série než Pokémony? Nemyslíme si. Takže ano, Pokémoni mnohé z nás provázeli napříč dětstvím, ochraňovali nás ve spánku, provázeli na různé výpravy a díky dnešním technologiím si můžete stáhnout Pokémon Go a vydat se na vlastní lov, přidat se do týmu, bojovat ve skupinkách a stát se samotným trenérem. Pokémoni nám dokázali dát své přátelství, svoji odvahu, ale také svůj neutuchající životní optimismus. A v mnoha případech se stali i našimi neoficiálními mazlíčky. Jedna kapitola tak možná skončila, ale o úžasný pokémoní svět je neustále zájem. A ten rozhodně neupadá.
Není tedy potřeba se bát toho, že i když Ash možná konečně vyroste, tak zmizí i láska k tomuto světu. Kudy ale ony kroky povedou, tak to se budeme muset nechat teprve překvapit.